Přeju vám krásný čtvrtek. Za týden jsou Vánoce. To je neskutečně, jak to vždycky letí. Úplně, jak to letí, to je 7 dní. No nic, no ale vzhledem tomu, že nám zase zavírají restaurace, tak jsme si udělali, no, jsem včera udělala ještě rezervaci na dnešek někam, tak se tam chystáme pak k večeru. Mám rezervaci na 6, takže budu muset jako hodně pospíchat z práce domů, abych to stihla. Tady jsem převlíkala ze svého zpátek. A už se na to hrozně těším, nebyli jsme tam hrozně dlouho. Podle mě... Sednout jsme si tam byli naposledy na moje narozeniny. A vaří tam úplně... No, vaří. To jídlo tam je úplně neskutečný, takže už se hrozně těším a že to aspoň tak jako... podpoříme vzhledem tomu, co se zase stalo nebo děje. No, ale já teď vyrážím do práce, protože potřebuji dneska vyrazit trošku dřív, tak abych to všechno stihla, no. Budu to mít tak všechno. Doufám, že doprava bude dneska v pořádku, protože včera ráno to jelo, ale to vždycky pak někde člověk stojí, já to úplně nesnáším. No nic, jdu zapnout, jdu nastartovat auto a jedem. Akorát jsme odjíždíme domů. Ne. Dělej, nemůžu. Ale já jsem rudá. No, tak to nenatáče, na to jsme jindy. Omlouvám se za to světlo, ale před náma stojí auto a svítí červeně, takže to je blbý, takže tady mám opřenou hlavu. O okýnko, ale akorát jedem teď domů z restaurace, protože měl jenom do 8. Ale sushi bylo výborný. Že jo? Jasně. Jasně. No nic, ten tady nebude mluvit, takže my jdem domů za tím naším prdělou. Náš dar! Hele, pane Hranolko. Pane Hranolko. Dej mi ty hranolky. Dej mi ty hranolky. Je to burst? To je uši. Dej nám ty hranolky. Dej mi to. No a vzhledem tomu, že jsem vám dneska toho moc nenatočila, protože jsem nějak nestíhala a pak jsem jenom přilídla domů, převlíkla jsem se a jeli jsme na tu véču, tak jsem si říkala, že bych vám aspoň teď ukázala nějaký moje takový jako must have na zimu. Věci, bez kterých bych prostě, bez kterých by ta zima pro mě byla těžší. Tak mám tady pár kosmetických produktů, ty teda znáte, ale ty teda hlavně teď v té zimě fakt jako používám pravidelně. A mám tu teda i dva takové jako doplňky. Ten jeden je prostě věc, bez který bych nedokázala jako v zimě může moc existovat. Tak a začala bych teda tou kosmetikou. A jako první tu mám tady ten hair oil. A to budu se asi takhle překlikávat, aby to bylo vždycky zaostřený, ale to je prostě věc, kterou já používám asi už x let a prostě na tu zimu, hlavně pro ty vlasy, myslím, že to je základ. Hrozně vám to jakoby změní prostě i ten pocit, když si pak na ně šaháte, a používám ho každý ráno a používám ho pokaždé, když si umývám vlasy, tak hned potom si to tam nanesu a líp se vám rozčesávají. Já mám tady tohle 5 balení, protože jsem si tam objednávala něco na těch stránkách Gizu a oni to tam zrovna k tomu jakoby rozdávali. Takže mám teď takovou tu 20 ml a pak mám, myslím, že tu teď tu 50
ale měla jsem i tu stovku, ale toho si myslím, že si určitě nechám i tu tubičku a je to úplně ideální na cestování. Prostě to jenom hodíte do tašky. Tak, jako další věc, tu mám teda krém na obličej a je to ten krém na obličej od Embrolisse. Já ho mám teda podle mě teď nějakých 14 dní. Už jsem si koupila i to větší balení a musím říct, že to teda pecka. Fakt jako cítím rozdíl v té pleti a můžete to používat nejen jako hydratační krém ráno, ale můžete si trávat i jako večer, můžete to mít jako masku, takže je to super věc, kterou můžete používat několika způsobama a myslím si, že to bude můj nový favorit na celý rok, protože jsem podle mě těch krémů na obličeji vyzkoušela už docela dost a přijde mi, že tady tenhle funguje, co se týče hydratace, asi úplně nejlíp. Jenom si dávajte bacha na tu konzistenci, je taková hodně tečová, takže párkrát se mi stalo, že mi to prostě vykáplo do umyvadla, ale je to fakt jako super. Jako další věc tu mám něco, co podle mě už jste u mě viděli jako hodněkrát a je to tady ta Water Sleeping Mask od Laneige. Na to nedám dopustit, mám podle mě druhý nebo třetí balení letos, protože jsem tu značku teda objevila letos v Sephoře a neskutečně krásně a tak jako jemně voní, prostě cítíte tam normálně v tom tu vodu mi přijde a dávám si to každý večer na obličej po vlastně veškerý jakoby skincare rutin a fakt máte ráno úplně tu pokožku takovou jako nasáklou úplně vodou, fakt jako věc na to, hlavně na tu zimu a na ten podzim je to fakt jako podle mě nejideálnější, co můžete použít, není to vůbec nějak jako hrozně aromatický a nepřipadáte si ani potom tak jako masně. A když si třeba klidně dávám i nějaký olejček, tak ho nechám chvilku zaschnout, projedu si když tak obličej tou gušou a pak si na to dám večer ještě tady tohle, takže doporučuji. Měla jsem tu mini verzi, to jsem jenom jakoby zkoušela, jestli mi to bude vyhovovat a pak už jsem měla, mám podle mě druhý balení tady tohohle většího. Jako další věc od Laneige mám tady ten jejich Lip Sleeping Mask, to je taky úplně úžasná věc. Já osobně, pardon za ty vlasy, mám to takový rozházený po té čepce. Mě to vždycky připomíná nějakou žvíkačku úplně. Jak byli vždycky za nás, když jsme byli menší, jak ty Huba Buba, nebo Bubblebee, nebo nějak takhle se to jmenovalo. Já ji teda osobně používám jenom ráno a večer, protože ono přece jenom do toho šaháte a v momentální době úplně by úplně asi nebylo dobrý prostě si to dávat nějak během dne, protože člověk by si musel jakoby potom umývat radši ruce. Takže já to používám ráno a večer a jsou potom hned ty rty takový jako hydratovanější a taky mi přijde, že on dělá takový jenom lehký nádech. Je to možná tím, že vlastně je to takový jako lesklý a vlastně světle takový růžovoučky. Tak mi přijde, že občas i na těch rtech teda něco mám, protože já moc jakoby rtěnky a takhle nenosím obecně, takže spíš mám nějaký jelení luje. Podle mě mám od Luci, co jsem dostala minulý rok od Yves Rochere, to taky krásně voní, to byla nějaká vánoční adice, tak to nosím v kabelce, anebo mám prostě klasický Labello, to nikdy nesklame. Jako poslední kosmetickou věc, tady mám ten ricinový olej, který používám jak na ruce, tak občas i na obličej večer, když mi přijde, že tu pokožku mám jako hodně dehydratovanou a takovou jako suchou, tak si to prostě klasicky nanesu na ruce. Rozetřu si to prostě pořádně na rukou, aby byl takový jako teplejší a nebyl takový hutnej a prostě si to namažu na obličej a nechám si to až do rána. Mám pořád furt tady tu stejnou, já jsem chtěla říct battle, ale to stejný balení, protože to je fakt hrozně moc a je to nějakých 250 ml a jsem fakt s tím spokojená. Dostala jsem to od honzený mamky, když začala tady ta doba naše a ono to nějak ani nevoní, takže tam žádná, myslím, že parfumace vůbec není, ale je to fakt super, můžete to používat na všechno. To by bylo z mých must have, co se týče kosmetiky. A teď se přesuneme k těm mým doplňkům a tím bude tady tahle čepice. To myslím, že na mě můžete vídat pravidelně, protože jsem si ji fakt jako letos zamilovala. Je to, složení čepice je 49% akrylik, 26% nylon, 15% polyester a 9% vlna. Je taková hodně hunětá, je taková, přijde taková jakoby ovesná, no, taková ta oatmeal barva,
a je fakt jako teplá. Jako fakt vám ní není zima a je úplně suprová a přijde mi, že mi i jakoby sedí ta barva. Ta černá je taková víc intenzivní na mě, než tady tahle. Tahle je fakt jako v pohodě. Mám ji teda ze Zary a stála podle mě nějakých 399 korun a je fakt jako úžasná. Jsem moc ráda, že jsem si ji pořídila. A jako poslední věc, s tím budete teda úplně nadšený, protože to je takový jako, mi přijde, že taková věc jako 50-50, že buď jsou to lidi, kteří tu věc milují, nebo jsou ty lidi, kteří tu věc nesnáší, protože prostě není to úplně takový modní kousek, ale vzhledem tomu, že venku máme jako zimu a chodím s Teušem ven, tak tam tadadá, tady mám tyhle válenky. Jsou špinavější, mám teda tu nižší verzi, nekoukejte moc na ně, mám trošku odblata, ale prostě neskutečný, vevnitřek je ten kožíšek, fakt je v nich teplo a občas jsem je nosila teda i na fotbal, na fotbalový zápas, když venku byla fakt jako velká zima, ale jako spíše nosím na ty procházky s Teušem, maximálně když je fakt jako venku zima a nechci mít na sobě nějaký jenom jako polobotky, tak si vezmu tady tyhle, ale to se nestává moc často, ale prostě tady tyhle mám podle mě už tak 4 roky, možná 5 let. Nejsou vůbec sešlapaný, krásně drží, ta cena je trošku vyšší, ale prostě na to, jak dlouho vám vydrží, tak si myslím, že ta bota je fakt jako k nezaplacení a já je prostě miluju, no. Honza je úplně nesnáší, ale to je prostě takový, to je prostě ten názor těch kluků, no, že prostě buď je nevadím to, anebo je nesnáší. Takže já je nosím jako pravidelně, hlavně na ty procházky, ať už jdeme kamkoliv s tém a jsem hrozně ráda, že je mám. Hlavně, když teď máme toho našeho malého prdílku, tak je to věc, kterou bych, kdybych neměla, tak myslím si, že venku docela večer trpím. No, trpěla bych celou zimu, ale večer asi nejvíc. Určitě je můžu doporučit, jako za to nic nedáte. A myslím si, že je plno verzí jakoby takovej těch jakoby nižších, co vypadají dost podobně, prostě akorát vzadu nemají ax a možná nejsou tak pohodlný a tak jako hezoučky, no. No. A to by bylo z mých asi must have všechno. Jinak věci buď zatím jenom zkouším a nebo to nejsou úplně věci, které bych jako chtěla osobně doporučit na zimu teda. To by bylo asi pro dnešek všechno. Byla to taky kratší. Jak jsem říkala, nestíhala jsem prostě dneska absolutně. Přiletěla jsem domů, fakt jsem se jenom převlíkla. Dala jsem si tak jako suchý šampon, tak jako do vlasů, aby se neřeklo. A jeli jsme s Honzou do centra. Nevím, jestli jsem už to říkala v tom autě, ale byli jsme v Yami Sushi Bistro v Dlouhý. Všem doporučuji tam zajít, určitě tam běžte, mají tam podle mě nejlepší sushi v Praze. A ta obsluha je hrozně miloučka, dělají tam výborné limonády a to sushi je fakt jako neskutečný. Takže my jsme si jako ochutnali, pak jsme si ještě dali na závěr čokoládový tortík, aby jsme to tak jako bohužel zakončili tu momentální situaci, co zase nastává. A to je teda tím, že se zase ty restaurace zavírají. Ono jenom přece je rozdíl, když si do té restaurace můžete jít sednout a když si to jídlo vezete domů, samozřejmě teď zase nastává situace, když si to jídlo budeme vozit domů anebo nám ho přivezou, ale chtěli jsme si tak ještě jít jako posedět, protože jsme podle mě byli spolu asi zatím jednou po tom všem, co se stalo. A já se tady nebudu dál vykecávat. To by bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, popřípadě tady dole na YouTube a uvidíme se zase zítra.